Léto z Kantory, aneb správný čas na dobré kafe, je dnešní akce, kterou chceme nejen oživit prázdninové dny ve škole, ale chceme pomoci dobrou věcí školám na Moravě, postižené tornádem. Náš repertoár se bude skládat z písní různých národů, tak jak je naše tradice. Ale všichni věci znají, že Kantoři patří neodmyslitelně a neoddělitelně k naší škole. Folková kapela Kantoři u nás pravidelně koncertuje, nejoblíbenějšími pořady je Vánoční kavárna, která se nám bohužel kvůli covidové situaci nepovedla. Hledali jsme různé možné jiné náhradní termíny, jako že určitě bude velikonoční kavárna, nebo že bude aprílová kavárna, a nakonec nemohlo být vůbec nic z Kantory. Máme termín nové vánoční kavárny, kterou najdete nejen na stránkách školy, ale i na stránkách kantorů. Ale situace tomu v uvozovkách přála tak, že jsme se domluvili s kapelníkem Honzou na tom, že se sejdeme mimořádně o prázdninách. Mimořádně proto, že situace na Moravě není veselá a každá pomoc, ať v podobě finanční nebo materiální, je tam velice vítána. Takže já vám děkuju, že jste přišli a věřím, že Kantoři vás opět nesklamou, že vás naladí na vánoční kavárnu, protože písničky, které zazní dneska, na vánoční kavárně opravdu nezazní. Kantoři jsou v téhle chvíli hodně vyhladovělí. Je jim 50 roku, protože vznikly v roce 1970 a dá se říct, že za celých 50 let neměli tak dlouhou pauzu, jakou způsobil covid. A tak využívají rádi každé příležitosti, kde si mohou zahrát, protože honorář není zdaleka to hlavní, co je zajímá na tom kumštu. Hlavní je ta radost z muziky a myslím, že to je i z jejich výkonů slyšet. A tak když je oslovil Honzík Mazál, ředitel základní školy ve Zdechovicích, aby mu pomohli s akcí pro Moravu, neváhali ani vteřinu, jsou tady a já si myslím, že ta akce zaslouží smeknutí. Já nemám klobouk ani jinou pokrývku hlavy, takže si to představte. Dnešní den má svátek Jindřich, já tady Jindřicha vítám, takže Jindro, pojďte uvést. Děkuju. Přátelé, jenom, že já jsem příjmením Honzík, víte? Takže dneska tady stejně budou vládnout Honzíci, jednoho jste slyšeli teď, ředitele školy ve Zdechovicích, Jana Mazala. Jeden dělá kapelníka kantorů, to je Jan Filip. Aby toho nebylo málo, tak si vozí sebou i svoji krev. Dceru, která se ale jmenuje Martina Vejrová. No a jednoho cizího chlapa, který mu ale ve chvílích důvěrných stejně říká synku, Miloš Panchartek. Z hor zas vítr sní a láska slavinou se štítí. Líný prach jen šíří strop, co hodá. Zasní to zní a náruč přestává být cítí. Je prázdná zas a dlouhý čas jsem sám. Zhor zasní to zní a vášeň potichu se ztrácí. Pálí mraz a láska v nás ráda. Jen ta správná víra utiší i hněv a uschadí duši pobaví. Zemřu žalí, a víme, jak dá, pro toho si být,
posadíme se ke stolu, však bude mít aj něco pít. Krčmář zabil svini před šírem na síni, nadělal litr nic dosti, maso vepřel vín pro hosti, z chutí vaří, peče smaží. Výtěžek z dnešního koncertu, který je v spolupráci se skupinou Kantoři, bude věnován prvnímu stupni základní školy Moravské Nové Vsi.